ještě jednou dobré ráno, vítám vás v téhle sérii, takhle to neskončí, tohle je druhé pokračování a myslím si, že všichni prožíváme nějaké bolestivé věci v našem životě, nějaké těžkosti a možná ty nejbolestivější věci jsou ve vztazích. Když nejsou naše vztahy v pořádku, tak můžeme prožívat těžkosti v našem životě. A dneska se podíváme na, na Davida který jednal určitým způsobem, jak, mu, jako Bůh vedl a Bůh nám ukazuje v božím slově nějaká boží pravidla, jeho pravidla, jak máme jednat při těžkostích ve vztazích a pokud takhle budeme jednat, tak budeme moct říct a budeme mít víru a budeme moct říct, takhle to neskončí. Takže jestli prožíváš nějaké těžké věci ve svém životě, chci tě povzbudit, Bůh je nad tím a takhle to určitě neskončí. Takže pojďme se podívat společně do žalmu, do, žalmu, do třetího žalmu. A pojďme se podívat na na život Davida, který neprocházel vždycky dobrýma věcma. Boží slovo říká, že i na spravedlivé přichází zlé věci. V Jobovi čteme o tom, že spravedlivý prochází těžkostmi a to je proto, že tenhle svět žije v hříchu. A v třetím žálmu čteme Žán Davidův, když utíkal před svým synem Abšalonem. Kolik jen hospodine je mých nepřátel, kolik jich povstává proti mně, kolik jich říká o mém životě, od Boha žádnou pomoc nečekej. tohle je situace, v které byl David, a nemáme čas se dívat na celý kontext, ale pokud budete chtít, můžete si přečíst v 2. Samuelově v 15. kapitole celý tenhle příběh a vidíme tady Davida, který je autor tohohle žalmu, který chválí Boha v době, kdy měl obrovský problém. Měl problém se svým vlastním synem, který usiloval o jeho život. Byl v neskutečné vzpouře vůči svému otci. Chtěl ho zabít a chtěl se postavit na jeho místo, na místo krále, na místo, které Bůh mu dal. A podíváme se na to, co dělal David a, a co máme dělat my, aby jsme zvítězili v takové situaci. David říká, že je kolem něho mnoho nepřátel, kteří se ho chystají zabít, kteří usilují o jeho život a kteří říkají určité věci. Říkají, nečekej, že ti Bůh pomůže, nečekej, že tě Bůh vysvobodí. A možná, možná vy to víte nejlépe, ale slova nás bolí více než cokoliv jiného. Někdy špatná slova jsou, jsou to nejhorší, co nás nejvíc bolí. A tady je syn, vlastní syn, vlastní, vlastní tělo a krev Davida, jeho vlastní syn, který je jeho úlavním nepřítelem. Uh, Absalon ho chtěl sesadit z trůnu, veřejně rozhlašoval o Davidovi, že není více hoden toho, aby mu Bůh žehnal, aby se Bůh o něho staral. A bylo mnoho takových, ale ten, to, co Davida trápilo nejvíc, byl jeho vlastní syn. Byla to ta hrozná slova, která slyšel, která ho bolela. Někdo když si řekl, rány po mečí se zahojí rychleji, než rány po zlých slovech, které zasáhnou tvoji duši. A myslím si, že, že, často tohle můžeme prožívat. Někdy je lepší, když ti někdo vrazí facku a ty se z toho otřepeš, než když ti někdo řekne něco ošklivého. A pak si to možná neseš roky, pokud se s tím nevypořádáš. A ty rány můžou být skutečně hluboké. A často mu jsou uzdraveny jenom z boží pomoci. A každý kvůli tvrdým slovům jsme zasáhli takovou bolest někdy ve svém životě. Možná ji prožíváš teď. A někdy je to tak hluboké, že i když chceme povstát, tak nemůžeme. Protože jsou to ty vzpomínky na to, které nás neustále stahujou dolů a dolů a dolů a nemůžeme povstat ve svém životě. Že Davidův problém byl jeho vlastní syn, jeho vlastní rodina, který chtěl královat místo něj. Ale to, co bolelo nejvíc, Davida byla ta slova. A on o tom mluví v žalmu a volá k Bohu. A dnes má nepřítel Nejvíc úspěchů uprostřed božího lidu právě skrze zlá slova. Ve zjevení, ve zjevení ve 12. kapitole v 10. verši. Většinu z nás známe tyhle verše. Uslyšel jsem mocný hlas Jan, když byl v nebi, tak svědčí o tomhle a říká: uslyšel jsem mocný hlas, jak v nebi říká: nyní nastalo spasení moc i království našeho Boha a vláda jeho Krista neboť byl svrze, svržen žalobce našich bratrů, který na ně dnem i nocí žaloval před obličejem našeho Boha. A tohle je svědectví o, o dňáblu a o jeho práci. A to je, co on dělá dnes a denně. On obvinuje, on žaluje, on posílá ta zlá slova. Efeským čteme o těch slovech jako ohnivé šípy. A někdy, a to je to nej Nejhorší, že někdy můžeme být zraněni, a to bolí nejvíc, o těch nejbližších lidí. O těch, který očekává, že tě povzbudí, že tě posilní, že tě pozvednou, že ti budou stát po boku. A když slyšíš od nich zlá slova, to je něco, co tě zraní nejvíc. A ďábel je ten, který vždycky bude šeptat do tvých uší. Bůh tě nemiluje. Proto procházíš právě teď těžkou situací. To je proto, že tě Bůh nemiluje. To je proto, že tě Bůh opustil. Takhle bude On vždycky našeptávat do tvýho života. Protože On je zlý, On je lhář. A On je ten, který neustále odsuzuje Boha a odsuzuje bratry a sestry. A to nejhorší, co dělá, je, že se snaží využít tebe a mě skrze zlé myšlenky. A ty a já se někdy můžeme dostat do jeho služeb. A to je něco, čemu bychom měli zabránit v našem životě. Že jak můžeme uh, z takové situace povstat, jak můžeme povstat ze situace, kdy je někdo skutečně nás zraní skrze zlá slova, jak můžeme povstat ze situace, jak mohl David povstat z téhle situace, která byla pro něj neskutečně, neskutečně a těžká. A podíváme se na čtyři věci, kterým David porozuměl a které uvedl do praxe ve svém životě. A věřím, že pokud to uděláme i my, tak budeme vidět, jak můžeme projít takovýma situacemi. Pojďme se zpátky podívat do žalmu, do třetího žalmu. A David tady svědčí a říká e, ve čtvrtém verši, je napsáno, ty však, hospodinej, si okolo mě štít, ty slávo má, mou hlavu pozvedáš. První věc, kterou vidíme v životě Davida, David měl neochvějnou důvěru v Boha. On mu důvěřoval. On věděl, že Bůh je dobrý. On slyšel ta hrozná slova. On věděl, že to je nepřítel, který k němu mluví skrze tyhle ty lidi. To nebyly slova povzbuzení, a to byly slova o tom, Bůh ti nepomůže, Bůh ti nežehná, Bůh tě nemiluje, Bůh tě chce sesadit z trůnu, když slyšíš taková slova, tak to je jako, protože víš, jaké je tvoje povolání, tak to je jako by měl skončit tvůj život. Bylo to něco, co zraňovalo Davidovu duši. Ale on ve svém srdci věděl, Bůh mě miluje. On věřil v Boha, důvěřoval mu. On věděl, že Bůh je jeho štít. A štít potřebuješ, když někdo na tebe útočí. A David byl pod útokem ve svém životě. Takže on věděl, že to není jeho štít, že on nemůže být sám štítem, ale že Bůh je ten, který ho ochrání. Takže on tady nazývá, Bohem jako, nazývá Boha jako štítem, jako ochranou. On říká, ty Bože, moji hlavu pozvedáš. On měl důvěru, on měl naději. On věděl, že je sice dole, ale věděl, že je tady někdo v jeho životě, kdo má moc znovu pozdvehnout jeho hlavu. Znovu mu dát sílu a povstat. Jeho reakce na těžkosti byla, nebyla sebejistota. Já to zvládnu, já, já tím projdu. Ale David byl dole, cítil se hrozně, když viděl všechny ty nepřátelé, kteří povstávají proti němu, dokonce jeho vlastní syn. Jeho duše byla zraněná. A to se někdy stává i nám. To se stalo Davidovi. Jak jsem říkal na začátku, boží slovo říká, že spravedliví procházejí mnohýma těžkýma věcma. A Davidovi se to stalo a tobě se to může stát. Možná to prožíváš. Ale David důvěřoval v Boha. Věřil v boží ochranu, boží moc a v boží schopnosti. David zpívá, bože, ty jsi má sláva, ty moji hlavu pozvedáš. Někdo zhudebnil tenhle žál, a my ho zpíváme taky. To je něco, potřebujeme zpívat každý den. To je důvěra, kterou potřebujeme mít. Důvěra v to, že náš Bůh je dobrý. Protože neustále bude přicházet nepřítel a bude ti říkat, Bůh tě nemiluje, Bůh na tebe zapomněl. To, proč procházíš touhle těžkou situaci, je proto, že tě Bůh opustil. Ale to není pravda. Můžeš zpívat společně s Davidem. Bůh je má sláva. Bože, ty mou hlavu pozvedáš. Tohle je věc, kterou potřebujeme i v našem životě. Potřebujeme mít důvěru. David nefňuká, ale přichází k Bohu s důvěrou. A to je přesně, co potřebujeme udělat my. Potřebujeme přijít k Bohu ne se stěžováním, ale s důvěrou. A to je první věc, kterou se David naučil. První věc, kterou měl jako životní styl. Druhá věc je, že se modlil a chválil Boha. Byl v obecenství s ním. Neutíkal od něj, ale utíkal k němu. A on věděl, jak se má modlit. Věděl, jakým způsobem Boha chválit. Když se podíváme na verše 5. 7 a 8, tak to vidíme. Tady čteme: K Hospodinu jsem volal ze všech sil. Vidíte? Měl v tom srdce, ale dal do toho i všechnu sílu. K Hospodinu jsem volal ze všech sil. Ze své svaté hory pak ke mně promluvil. To je něco, když voláme k Bůh ze všech sil, můžeme očekávat, že On k nám bude mluvit. A pak 7 a 8 verš. Z tisíci hlavých šiků nemám strach, i když mě svírají ze všech stran. To je něco, co dělal David. David jednal se strachem ve svém životě. Nevím, jak bys jednal ty, nevím, jak jednáš ty, ale přirozeně, když vidíš tisíce nepřátel kolem sebe, to nebyl jeden, dva lidé. To, co nejvíc bolelo Davida, byl jeho syn. Abšalon, který byl proti němu. Ale David tady svědčí o tom, že to byly tisíce nepřátel, kteří se postavili proti němu. Byly to armády jiných národů. A on byl zodpovědný za celý národ. Obrovská zodpovědnost ležela na něm. Ale šlo mu i o jeho vlastní život. A on tady říká, z tisíci hladvých šiků nemám strach. On říká, nemám strach, nebojím se. Proč? Protože znal svého Boha. Znal historii svého národa. Viděl, co Bůh může a co je schopen učinit. Aby je ochránil, aby ochránil jeho, aby ochránil je jako národ. Takže on říká, nemám strach. I když mě svírají ze všech stran. A to je něco, co potřebujeme vybudovat v našich životech. A to je něco, s čím potřebujeme jednat, když přicházíme před Boha. Na prvním místě musíme jednat se strachem v našem životě. A strach přichází do našeho života. Je to věc, kterou, s kterou musíme zápasit. Často. Ale David říká, nebojím se. Nebojím se a přichází s důvěrou k Bohu. A další věc, kterou dělá osmý verš. Povstaň, hospodine, zachraně Bože můj. Rozbíj čelisti, čelisti všech mých nepřátel. Zvytrhej zuby ničemu. <laughs> ničemu. Tohle není úplně uh, milostivé, ale co chci říct, že David... Nejprve jednal se strachem. To je, co se potřebujeme naučit od Davida. Když přicházíme k Bohu, jak se máme modlit, jak k němu máme přicházet? V těžkých situacích, v situacích, kdy tlak na nás dolehá, když jsou kolem nás nepřátelé, David přichází, důvěřuje k Bohu. Říká, nebojím se. Jedná se strachem ve svém životě. A pak volá k Bohu. Vyloženě vyzývá Boha a říká: Bože, teď povstaň ty! Bože, povstaň! Bože, ochraň mě! David věděl, že je ve smlouvě s Bohem. Když tomu nerozumíme, tak nám to bude připadat, že to je drzost, že možná na to ani nemáme právo takhle mluvit s Bohem. A možná řekneš: Jaké máš právo mluvit takhle s Bohem? Aby povstal, aby něco udělal? Jaké máš právo vůbec Bohu říkat, co má dělat? Jestli jsem s ním ve smlouvě, tak mám tohle právo. Jestli on mě miluje, to znamená, že on mi dal svého syna. V Římanům je napsáno, jestli vám dal svého syna, jak by vám s ním nedal všech ostatních věcí. Boží slovo říká, že Bůh je naším ochráncem. Samozřejmě, nejprve se musíme ujistit o tom, že naše srdce je čisté, že nejsme v rebelii vůči Bohu, ale jsme potom s ním ve smlouvě a můžeme Boha vyzvat. Takhle se modlil David. Přišel s Bohu s důvěrou, jednal se strachem ve svém životě a potom v modlitbě vyzývá Boha, a říká, Bože, povstaň. A někdy je to to, co potřebujeme udělat, když už nevíme, co máme dělat. Říct, Bože, povstaň. Bože, ochraň mě. Takže on říká, nebudu se bát. A říká, povstaň, hospodine. Třetí věc, kterou David udělal, tu nevidíme tady v tomhle žálmu, ale kdyby jsme četli celý příběh v té druhé Samuelově, tak vidíme, že David se obklopil lidmi, kteří měli, byli plní boží bázně. Lidmi, kteří milovali hospodina. A to je věc, kterou ty a já potřebujeme udělat. Protože v těžkých časech, když jsi sám, je to mnohem, mnohem, mnohem těžší. A proto Bůh ti dává církev, proto Bůh ti dává přátele, aby si nezůstal sám v těžkých časech. Takže v, trápení, v, če, v, ča, v časech trápení, v časech, když si pod utlakem, tak samozřejmě potřebujeme důvěřovat Bohu, potřebujeme vědět, jak se modlit, jak přicházet k němu, ale potřebujeme se taky obklopit lidmi, kteří mají pozitivní víru, kteří tě pozbudí, lidmi, kteří možná prošli podobnými věcmi a prošli vítězně a můžou ti dneska říct, hospodin mi pomohl, hospodin pozdvihnul mou hlavu, on pozdvihne i tvou hlavu. To, je, to jsou lidé, kterými se potřebujeme obklopit. A v době, kdy je všechno v pohodě, kdy neprocházíme těžkýma časama, tak možná si myslíme, že to není důležité, aby jsme investovali do vztahu, ale potřebujeme investovat do vztahu. Potřebujeme investovat do toho, aby jsme věnovali čas jeden druhému, protože se navzájem potřebujeme. Možná se nepotřebujeme dnes, ale možná budeš potřebovat pomoc zítra, a jestli dneska nebudeš investovat do těch vztahů, zůstaneš sám. Zůstaneš ve svých těžkostech sám. Takže potřebujeme investovat náš čas do vztahu. Možná se znáš ze spoustu lidma tady v církvi, ale možná jsi nezačal skutečně vážně investovat čas do nich a nezačal budovat s nimi vztah. Udělej to dnes, protože zítra budeš potřebovat jejich pozbuzení a jejich pomoc. Může říct někdo amen? Sláva Bohu. Poslední věc, kterou se David naučil, je to poslední věc, o které budu mluvit, ale věc, kterou se David naučil, které rozuměl, e, najdeme v šestém verši. Ulehám ke spánku, vstanu zas. Hospodin sám mě podpírá. E, nevím, jestli, e, když přemýšlíte o trápení, kterým procházíte, já nevím, jestli to prožíváte, e, ale já přemýšlím o pár bezesných nocí, Kdy uliháte a chcete jít spát a nejde to. Prostě vám to šrotuje v hlavě. A ty nejhorší věci nejsou věci praktické. Protože většinou se modlíš a Bůh ti dá nějakou strategii, jak to prostě zařídit a řekneš si udělám tohle, zařídím tohle, zavolám tomuhle a můžete jít v klidu spát. Ale pokud se to týká vztahu, je to hluboké. A vy, vy se toho nemůžete prostě zbavit. A je to v té hlavě. Stává se to někomu? nejsem sám. A někdy s tím skutečně musíme bojovat, aby jsme nad tím zvítězili. A podívejte se na Davida. Tisíce nepřátel kolem něho. Hrozí, že bude zničený celý národ. Jeho syn vlastní povstává, chce ho sesadit z trůnu, chce ho zabít. Všichni volají, Davide, nepočítej, že ti Bůh pomůže. Je s tebou konec. Prožívá takovou bolest ve své duši, ale přichází k Bohu Říká, bože, já jsem udělal všechno, co jsem mohl. Volal jsem k tobě, uctíval jsem tvoje jméno, obklopil jsem se lidma, kteří mě pozbuzují ve víře. Důvěřuju tobě, že pozdvihuješ moji hlavu. A teď si jdu v klidu lehnout a jdu spát. V téhle situaci David dokázal jít spát, protože důvěřoval hospodinu. A co bylo nejdůležitější, věděl, že když vstane Potřebuje být plný síly, aby když Bůh pro něho připraví vítězství, aby byl fyzicky i psychicky připravený na to, aby do něho vstoupil. Víte, my někdy bojujeme tolik a tak málo dáme prostor Bohu, že pak jsme tak vyčerpaní tím bojem, že když Bůh nám dá vítězství, my do něho nejsme schopni ani vkročit. A nebo do něho vstoupíme, ale jsme tak psychicky a fyzicky vyčerpaní, že to prostě nemůžeme ani oslavit to vítězství že nemůžeme jít ani dál. Proto je důležité, aby jsme pravidelně spali. Podívejme se na Ježíše. Ježíš spál v lodi uprostřed bouře. Někdo říká, že byl tolik vyčerpaný. Já určitě byl vyčerpaný službou, to jo, potřeboval si odpočinout. Ale věřil, že, věřím taky, že byl pod tlakem. Ale on věděl, jak je spánek důležitý, takže spal. Potom ho učedníci museli zbudit, protože se loď potápěla. A co udělal? On je napomenul, kde je vaše víra, kde je vaše důvěra v Boha. Jestli jsem vám řekl, že se přeplavíme na druhou stranu, tak se tam přeplavíme. Jinými slovy, klidně jste mohli spát se mnou. <laughs> A on samozřejmě chtěl, aby veslovali, jo? tak úplně ne. Když se podíváme na Petra, uh, když se podíváme na Petra, to, to je ještě zajímavější, když si to představíte, my se, jak kdyby se mi odehrával film před očima. První církev, prvním pastorem byl Jakub, kterého zavraždili. Setli mu hlavu. A druhý, kdo byl na řadě, koho vydali, tak byl Petr. Petr byl ve vězení, napravo i nalevo spál voják, aby jim neutekl. Před, před bránami vězení byla celá setnina vojáků. Druhý den ráno ho měli popravit. Co dělal Petr? Petr spal. Měl důvěru v Boha. Spal. Spal proto, aby byl fyzicky a psychicky silný v době, kdy Bůh mu dá vítězství. A Bůh poslal řešení. Víte, co se stalo? Bůh poslal Anděla. A Petr spal tak tvrdě, že Anděl do něho musel kopnout, aby ho zbudil. A my se tomu možná smějeme, ale my jsme možná nikdo nebyli v téhle situaci, jako byl Petr. Představ si, že spíš ve vězení, vedle tebe spí jeden chlap, druhý chlap, ještě s chlapama, jo. Spíš ve vězení s dvěma chlapama, ale to by jenom bylo tak nejhorší. Nejhorší bylo to, že víš, že ráno skončí tvůj život. Že tě prostě popraví. Já bych asi nespal. Možná nemám takovou důvěru jako Petr, ale on měl. Důvěřoval natolik hospodinu, že si klidně mohl zdřímnout a mohl spát. Mluvíme o, o duchovním významu svá, spánku samozřejmě, ale spánek je důležitý pro to, aby jsme byli fyzicky a psychicky silní. David věděl, jak spát v čase těžkosti. Šel k Bohu a řekl, bože, udělal jsem všechno, co jsem mohl. A teď jdu spát abych byl silný tehdy, když pro mě připravíš vítězství. Nakonec, všichni známe ten příběh Davida, nakonec Bůh dal Davidovi vítězství a David se vrátil na trůn. A já tě chci pozbudit, ty taky můžeš přemoci svoje trápení, protože Bůh je dobrý a Bůh je ten, který nás vysvobozuje. Amen. Pojďme se podívat do Žálmu 34. Dva verše 19. a 20. verš. Hospodin je blízko strápeným srdcím sklíčené v duchu zachrání. A 20. verš. Mnohá trápení zažívá spravedlivý. Vidíte to? Boží slovo to říká svědčí o tom. Přestože jsme spravedliví, můžeme prožívat mnoha trápení. A Bůh to ví. Říká mnoha trápení zažívá spravedlivý. Ale hospodin jej ale ze všech vyprostí. Z kolika? Ne z několika, ale ze všech. Takže nebuď překvapený, jestli jsi přišel k Bohu, jestli máš s tím smlouvu, jestli jsi věřící a očekáváš, že tvůj život bude procházka růžovým sadem a že se ti nestane nic špatného. To je špatná představa o křesťanství. Naopak, život je těžký, ale právě proto, že máš Boha, je to důležitý, protože když budeš procházet těma těžkýma věcmi, je napsáno, že i spravedlivý procházejí kolika? Mnoha těžkostmi. Ale hospodin je ze všech, ze všech, ze všech vysvobozuje. Amen. Bůh tě provede každou těžkosti. Každou těžkosti. A my jsme nebyli v takové situaci, kdyby jsme byli prezidenti republiky, kdyby kolem nás byli tisíci hlavé armády, kdyby proti nám všichni mluvili a říkali, Bůh vám nepomůže, nic vám nepomůže. Možná jsme nikdy ani nebyli v situaci, kdy vlastní syn nebo dcera proti nám povstali, aby nás prostě sesadili a nebo nevím, co usilovali vlastně o život. Možná si v podobné situaci, která je pro tebe trýznivá udělej to, co udělal David. Důvěřuj Bohu, běž k němu, nauč se, jak se modlit, jednej se strachem ve svém životě, žádej Boha, aby ti pomohl. Obklop se lidma, kteří mají pozitivní víru. A nakonec jdi spát. To je důležité. protože víte, co já znám tolik lidí, kteří mají špatný zdraví, psychicky, ale potom i fyzicky, protože nedokážou jednat s tímhle problémem. Moje babička například, která už je upána, poslední roky svého života se tak trápila. Já říkám, babi, proč se tak trápíš? Víte, co jí trápilo? Vztahy. Vztahy v rodině. Když jsem se jí zeptal, babi, za co se můžu modlit za tebe? Nebylo to to, že by byla nemocná, nebo že by měla nějaký fyzický problém a ona jich měla hodně. Ale vždycky mi žádala, Michale, modli se za naši rodinu. Modli se za vztahy v naší rodině. A to je, to je přesně, co nás bolí nejvíc, většinou. Vztahy jsou nejvíc bolestivé. A někdy lidé rok za rokem nedokážou jednat s těmahle věcma. A jsou psychicky nemocní i fyzicky nemocní. Proto je to tak důležité. Takže nepřítel útočí zlými slovy. A to nás zraňuje, to zraňuje naši duši nejvíc. David vítězí skrze správná slova. Vítězí skrze slova víry, slova modlitby a slova chvály. A Bůh nám dává znova, aby jsme zvítězili své slovo. Dává nám zaslíbení a dává nám vítězství. Naše slova jsou velice důležitá. V těžkých časech, celý tvůj život, ale hlavně v těžkých časech, to, jak budeš používat svá slova. Je klíčově důležitá věc. Pojďme se podívat do Jakuba, nového zákona, Jakub 3. kapitola. Přečteme si delší oddíl od 2. do 12. verše. Všichni přece v mnoha věcech selháváme. Jestliže někdo neselhává ve slově, je to dokonalý muž, schopný udržet na úzdě také celé tělo. Hle, koním dáváme do huby udidlo, aby nás poslouchali a řídíme celé jejich tělo. Ale i lodi, ačkoliv jsou tak veliké a bývají hnány prudkými větry, jsou řízeny nepatrným, nepatrným kormidlem, kamkoliv se kormidelníkovi zachce. A tak i jazyk je malý út, ale honosí se velkými věcmi. Hle, jak malinký oheň zapálí velký les. I jazyk je oheň. Svět nepravosti. Jazyk má mezi našimi údy takové postavení, že znečišťuje celé tělo a zapaluje běh naší přirozenosti, nebo je rozpalován peklem. Každý druh zvířat, ptáku, plazu i mořských živočichů bývá krocen, ale zkrocen, a je skrocen lidským rodem. Ale jazyk, to nezvládnutelné zlo plné smrtelného jedu, žádný člověk skrotit nemůže. Jím dobrořičíme Bohu a Otci, jim také zlořečíme lidem stvořeným k boží podobě. Ze stejných úst vychází žehnání i proklínání. Bratři moji, tak to nemá být. Chrlí snad pramen ze stejného ústí sladkou i hořkou vodu? Může snad, bratři moji, fíkovník nést olivy nebo vinárevá fíky? Tak také žádný pramen nevydává slanou i sladkou vodu. Jinými slovy, co tady Jakub říká, že máme chránit naše srdce a že náš jazyk je to nejdůležitější, že buď může znečistit celé naše tělo a zničit celý náš život, anebo to může být naopak. Říká, že to je út, který je napojený na peklo, který je rozpalovan ohněm a který my sami nemůžeme skrotit. Ale díky Bohu, který nám pomůže náš jazyk skrotit. Amen. A my potřebujeme Boha. David tohle věděl, když se podíváme. Mluvíme dneska o Davidovi. Když se podíváme do Žálmu 17, tak tady zpívá Bohu a hned v prvním verši modlitba Davidová. Slyš, hospodine, mou spravedlivou při mému volání, popřej sluch, vyslechni moji modlitbu a pak říká, vychází ze rtů bezelstných. David si dával veliký dobrý pozor na to, aby jeho mluvení, aby jeho slova byla čistá velice důležité, jak mluvíme. Je velice důležité, jak nakládáme se svým jazykem. Jaká slova používáme. Půjdeme zpátky do toho příběhu a pojďme do nějakých praktických věcí. Možná si říkáš, co mám teda udělat, když mi někdo ublíží? Jakým způsobem mám jednat? Přece nepůjdu jenom, nezavřu pokoj a nebudu se modlit k Bohu, a aby to Bůh vyřešil za mě a Budu za ostatníma, aby mě pozbudili a všechno bude v pohodě. Ne, máme i nějakým způsobem jednat. Ježíš to říká, nebudeme číst ty verše, všichni je známe, v Matouši v 18. kapitole. Ježíš říká, nejprve jdi za tím člověkem, který tě zranil. A to je největší výzva pro nás. Jdi za ním a řekni mu, ukaž mu, a řekni mu, jak tě zranil. Řekni mu, která ta slova, která ti řekl, a jakým způsobem tě zranila, a proč. Někdy se zranujeme, ani nevíme o tom. A tohle je obrovská výzva. A Ježíš říká, nejprve jdi za tím člověkem a mluv s ním face to face, mezi čtyřma očima. Jenom vy sami dva to vyřešte. Pokud se to nevyřeši, nevyřeší, Ježíš říká, vem sebou dalšího jednoho nebo dva. A mluvte s ním znovu. Jestli neuzná svoji chybu, nebude chtít udělat pokání, nebude se chtít změnit, pak Boží slovo říká, jdi a řekni to vedoucím v církvi. A pak oni mají přijít a řešit to s tím člověkem. Jestli jeho srdce zůstane tvrdé, boží slovo říká, že ho máme považovat za hříšníka. To znamená za člověka, který potřebuje boží milost. Ne za člověka, kterého označíme jako čarodějníka a už s ním nikdy nemluvíme, ale jako člověka, který potřebuje boží milost. Ale takhle potřebujeme jednat. A pak už tu není tvoje zodpovědnost. Ale to nejdůležitější a ta největší výzva je nejdříve jít za tím člověkem. A tohle je boží řád, který Bůh nám dává. Pokud tě někdo zraní, tohle je boží řád, jak Bůh chce, aby si jednal. Pokud budeš jednat svým vlastním způsobem a mít svoje vlastní nápady, budeš mít problémy ve svém životě. Bůh říká, že tak to máme jednat. Tohle je boží řád, který on nám dává. Když jsme zraněni, tak to největší pokušení v našem životě jít za naším kamarádem nebo kamarádkou a stěžovat si. Ale Ježíš neříká, když někdo zřeší proti tobě, když ti někdo ublíží, když ti někdo zraní slovy, neříká, najdi někoho, komu si můžeš postěžovat. Já to v Bibli nemám. Boží řád je jiný. Boží rada je jiná. Ježíš říká: Jdi za tím člověkem, který tě zranil. A vyřeš to s ním mezi čtyřma očima. To je ta největší výzva. A to je, proč jsou církve rozdělené. To je, proč v církvích není boží moc a boží duch. To je, proč v církvích není jednota. Protože když jsme zranění, nejednáme podle božího řádu, ale jdeme za svým kamarádem, kamarádkou a začneme si stěžovat. Na toho druhého člověka, který nás zranil. A to je problém. Protože vždycky jsou v církvi zvědavci, kteří rádi slyší takovýhle věci. A to lechtá naše ego. Pomáhá nám tom, protože my se cítíme lépe, že víme, že je někdo horší než my. Říká, jo, ten je teda hrozný. Mm, oj, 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 to je špatný. Je to fakt s ním špatný. Že jsou lidé, kteří tomu rádi naslouchají, ale ví to, oni se stanou zaujatými. Pokud to uděláš, vystavuješ toho člověka hříchu. On se stavuje zaujatým vůči tomu člověku. Moje manželka mi často vyčítá, že ji neříkám mnoho věcí, které se dějou v církvi. A je v tom jeden záměr protože chci jednat podle božího řádu. Ona se pak někdy zlobí, a jak to, že jsem tohle nevěděla? Většinou to jsou praktické věci, ne nějaký drby. Ale pak se dozví něco pozitivního, jak to, že jsem to nevěděla? No, protože možná tomu předcházelo něco negativního a já jsem s tebou radši o tom nemluvil. A někdy to tak prostě je. Chci ti říct jednu důležitou věc. Když tě někdo zraní a jdeš za svým kamarádem, a dej si stěžovat věz, že tvůj kamarád ti nepomůže. On tě neuzdraví. On ti nemůže přinést uzdravení. To může udělat Bůh. On se stane jenom spolupachatelem. Začne hřešit společně s tebou. To je pokušení, kterému ho vystavuješ. Stane se spolupachatelem na tom hříchu, že bude reptat a pomlouvat. Nejhorší je, když ten člověk to pošle potom dál. Znáte tu tichou poštu. Pak za mnou někdo přijde. Pastore, slyšel jsi? První, co udělám, zvednu telefon, zavolám tomu člověku a říká. Co to je za blbost? Najednou zjistíte, že to je úplně jinak. Víte, víte, jak je ta tichá pošta. Prostě ten si k tomu přidá tohle, ten tohle, ten tohle, ten tohle a najednou je z toho úplně něco jiného. Wow. Tenhle hřích zničil celý národ Izrael. A tenhle hřích může zničit velice jednoduše každou církev. Když se podívám do první korinským, do desáté kapitoly, tak to máme v 10. a v 11. verši. Ani nereptejte, jako někteří z nich reptali, aby byli zahambeni, zahubeni s houbcem. Ještě jednou, desátý verš. Ani nereptejte, jako někteří z nich reptali, a byli zahubeni s houbcem. Oni si stěžovali. Ale jednáctý verš říká, a toto všechno se jim stalo na výstrahu a bylo to zapsáno pro napomenutí nám, ke kterým dospěli konce věku. Že boží slovo říká, vemte si po naučení, víte, co se stalo? Celý národ Izrael nevstoupil do zaslíbené země. Nenaplnil Boží vůli a Boží plán pro svůj život. Bůh musel čekat celou jednu generaci, nakonec se jeho plány vždycky naplní. Ale Bůh je chtěl naplnit s těmahle lidma. Ale tihle lidé to nemohli naplnit. Proč? Protože reptali, protože si stěžovali. Když byli zraněni, když měli nějaký problém, nehledali uzdravení před Bohem, ale reptali a stěžovali si. A Bůh říká, že kvůli tomu, a Bůh dokonce říká, že tohle se v dějinách stalo proto, aby to bylo napomenutí pro nás. Aby jsme se my na konci věku z toho poučili. Hej, poučme se z toho. Amen? To je ta největší výzva pro tebe i pro mě. Já neříkám, že jsem v tom kinky, já se to musím taky učit. Pro mě je to taky největší výzva, když mě někdo zraní, abych šel za ním a vyříkal si to s ním mezi čtyřma očima. To je výzva pro každého z nás. Zpátky k Davidovi. Žán 15. Žán Davidův. Kdo hospodine ve tvém stanu bude? Kdo smí bydlet na tvé svaté hoře, kdo smí přebývat ve tvé přítomnosti, kdo žije bez úhoně a jedná spravedlivě, kdo mluví pravdu ze srdce, kdo jazykem svým nepomlouvá, neškodí bližnímu a neostouzí druha. A tak dále. David se tady modlí, chválí Boha a říká, bože, kdo může přebývat ve tvojí přítomnosti? Kdo může být nositelem tvojí slávy a mluví o čtyřech věcech? A to je něco, co se David naučil. Říká, kdo mluví pravdu ze srdce, kdo nepomlouvá, kdo nepoužívá jazyk pomluvám, kdo nečiní zlo svému bližnímu, kdo nepotupuje, to znamená nesvědčí křivě proti svému bližnímu. David mluví o tom, že nositel slávy může být jenom ten člověk, kdo má proměněná ústa, kdo má proměněné mluvení, kdo nepomlouvá. Ve zjevení, kterém jsme četli o ďáblovi, který je ten žalobník bratří. Pojďme se tam jenom vrátit. Tady je napsáno, že on je žalobce našich bratrů. Byl svržen žalobce našich bratrů, který se za ně dnem i noc, který za ně dnem i nocí žaloval před obličejem našeho Boha. A teď je napsáno, ale od ní nad ním zvítězili, díky krvi beránka, díky slovu svého svědectví a nemilovali duše své až ke smrti. Jedna ze třích věcí, která je tam napsána, jakým způsobem můžeme zvítězit nad tím největším nepřítelem, nad tím neviditelným nepřítelem který může použít i naši nejbližší. Jeden ze tří způsobů, jak můžeme nad ním zvítězit, je skrze slova našeho svědectví. Slova mají obrovskou moc. Na jiném místě v přísloví je napsáno sedm věcí, které Bůh nenávidí. Je tam velice silné slovo. Něco, co Bůh úplně z hloby svého nitra prostě nenávidí. A tři z těch sedmi věcí se týká i našeho jazyka. Je to lež, lživé svědectví a zasevání nejednoty mezi bratry. A to znovu uděláme skrze slova. Přísloví říká, v moci jazyka je smrt i život. Naše mluvení je tak důležité. Ježíš říká, z plnosti srdce mluví naše ústa. Pojďme se podívat do Matouše, do 12. kapitoly. Matouš 12. kapitola, od 34. verše. Ježíš tady mluvil ze zákonníky nebo farizej a říká, plemeno zmí, jak byste mohli mluvit dobré věci, když jste zlí. Vždyť ústa mluví z hojnosti srdce. On viděl do jejich srdce. A pak říká, dobrý člověk vynáší z dobrého pokladu svého srdce to dobré a zlý člověk vynáší ze zlého pokladu to zlé. Ale říkám vám, že Každého, z každého prázdného slova, které lidé řeknou, budou skládat účty v soudný den. Wow. Tohle je něco, čemu bychom se všichni rádi vyhli, alespoň já. Ale na soudný den budeme všichni z každého prázdného slova vydávat počet. Bůh nás činí zodpovědné za to, co říkáme a co mluvíme. Jednou za to budeme souzeni. Těžká řeč. Bože, pomož nám. A poštol Pavel, když píše do Efezu, tak je pozbuzuje a mluví tady, říká, neopějte se vínem, v němž je prostopášnost, ale buďte naplňováni duchem. A to, to je velice zajímavá věc, když čteme o tom, jak můžeme být naplňováni duchem, a mě to nikdy až tak nedošlo, a najednou jsem si uvědomil, že to má co dočinění s tím, jak používáme naše slova, naše mluvení, náš jazyk. On tady říká, mluvte k sobě navzájem v žalmech. Říká o mluvení. Jestli chceš být naplněn duchem svatým, musíš nějakým způsobem mluvit. A Pavel tady říká, že máme k sobě mluvit navzájem v žalmech, chvalospěvech, duchovních písních. To znamená, že máme chválit Boha, že máme vyvyšovat Boha, že v našem mluvení Bůh má být na prvním místě. Nejakým náboženským způsobem, ale to má být náš životní styl, má to být něco přirozeného. A pak pokračuje, zpívejte, znovu to má něco s tvými ústy a s tvým jazykem, Spívejte, hrajte svým srdcem pánu. A další věc, vždycky za všechno děkujte Bohu. Znovu naše slova, znovu naše mluvení a otci ve jménu pána našeho Ježíše Krista. Tohle je jenom pár věcí. Mluvit, zpívat, děkovat, to je to, co nám má přinést plnost Ducha Svatého. A znovu tam vidíme náš jazyk. Jedním z prvních úkolů Ducha Svatého, když proměňuje život věřícího člověka, tak je, že chce proměnit naše mluvení. Když vidíme, jak Duch Svatý přišel o letnicích, první věc, kterou Duch Svatý udělal, když se stoupil na učedníky, proměnil jejich mluvení. Teď nemyslím jenom to, že jim dal eh, nadpřirozené jazyky. Ale oni, když mluvili, tak je napsáno, že lidé slyšeli, jak říkají velké věci boží jak svědčí o božích zázracích. Bůh proměnil jejich mluvení. Když duch svatý přijde, tak promění tvé myšlení. Když Izajáš přišel před boží trůn, tak říkal, já jsem člověk, který jsem hříšný, a bože, nemůžu přijít před tebe. A věc, o které mluví, mluví o svém mluvení. A pak Bůh přišel a co udělal? Na prvním místě co udělal? Přišel se žhavým uhlíkem, který položil na jeho jazyk. Změnil jeho mluvení, aby nemluvil nevěru. A to je to, co udělal Duch Svatý. Když se podíváme do Babylona, kde Bůh zmátl jejich jazyky, aby neudělali věc, kterou Bůh nechtěl, aby udělali, tak vidíme to rozdělení. Bůh zmátl jejich jazyky. A tady o letnicích vidíme něco jiného vidíme, jak Duch Svatý sjednocuje a dává nám jazyk. To je něco úžasného. Můžeš se potkat s křesťanem z Indie, z Číny, z Guatemaly, já nevím, kde ještě všude možně. A když se setkáte a jste naplněni Duchem Svatým, možná si moc nepopovídáte, ale můžete se modlit. Nemůžete říct amen, protože nevíte, co říkáte, ale víte, že máte stejného jednoho ducha. Věřím, že v nebi si všichni porozumíme. Že znamením věřícího, který je naplněn Duchem Svatým, je proměna jeho slovníku. A možná si už potkal takového člověka, který jednal krásně a, a všechno bylo v pohodě na první pohled, ale pak přišel do nějaké těžké situace. A když si slyšel, jak mluví, tak jsi byl velice překvapený. Tam se to pozná. To se týká i mě, já potřebuju taky proměnu v téhle oblasti. A Pavel, a tímhle zakončíme, v 1. Korinským ve 14. kapitole, kdy dává řád o tom, o těch duchovních darech, jaké mají být, tak říká, následujte lásku na prvním místě. Mějte hodlivou touhu po duchovních darech, nejvíce však, abyste prorokovali. A ve třetím verši říká, ten, kdo prorokuje, mluví k lidem pro jejich vybudování, povzbuzení a potěšení. To je věc, jak nás Bůh povolává, aby jsme mluvili. Aby naše mluvení bylo pro vybudování, povzbuzení a potěšení ostatních. To neznamená, že se nemůžeme napomínat, ale máme to dělat s láskou. Proto, aby jsme budovali sebe navzájem. Sláva Bohu. Takže moje výzva dneska pro nás je, možná procházíš těžkostma ve vztazích, Možná ne, ale je možné, že někdy na tebe přijdou a dolehnou. A jedna z největších výzev našeho života je, když přijdeme do těchto těžkostí, jakým způsobem na ně budeme reagovat. Jakým způsobem reagujeme, když nás někdo zraní. Když nás někdo zraní slovy anebo něčím, co udělal. Já ti chci pozbudit jednej podle božích pravidel. Buď jako David. Důvěřuj Bohu. Jdi za tím člověkem a vyřeš to s ním. Tohle je největší výzva. Volej k Bohu ve chvále a v modlitbě. Jednej se strachem ve svém životě. Důvěřuj Bohu, že On znovu pozdvihne tvůj hlavu. Obklop se, lidmi, zli, obklop se lidmi, kteří mají pozitivní víru. Ne, aby si stěžoval, aby se s nima mohl modlit, aby ti mohli být na blízku. A běž klidně spát. Pravidelně spí, aby si byl silný fyzicky i psychicky, protože Bůh jednoho dne pro tebe připraví vítězství. A když vstaneš, budeš moct do něho vstoupit plný síly. A v celém tom procesu, co potřebujeme, musíme dávat pozor na naše slova. Musíme dávat pozor na to, co mluvíme. Bůh nás činí zodpovědné za každé slovo, které řekneme. Každé naše slovo má obrovskou moc buď tvořit, anebo ničit. Proč je to tak důležité? Boží slovo o tom mluví. A Bůh říká, že za každé slovo budeme zodpovědní, nebo hrání k zodpovědnosti. Takže dejme pozor, aby naše slova nebyla ta, která zraňují, ale ať naše slova jsou ta, která budují ostatní. Páne, my tě chválíme a děkujeme ti za tvoji milost. Děkujeme ti, že ty jsi dobrý. Já se modlím za každého na tomhle místě, nebo na každého, kdo se dívá online, nebo ze záznamu. Já tě prosím, za každého, kdo prochází těžkostma ve vztazích, těžkostma ve svém osobním životě. Pane, ty říkáš, že spravedlivý prochází mnohými těžkými věcmi, ale že ty je ze všech těchto věcí vysvobozuješ. Pane, já tě prosím, aby. Každý, kdo prožívá těžkou chvíli, aby mohl pozdvihnout svoji hlavu. Aby věděl, že ty jsi ten, který nás pozdvihuješ. Já se modlím za tvoji důvěru, modlím se za tvoji naději. Pane, pomož nám, jestli je kdokoliv, kdo nás zranil. Dej nám milost, aby jsme o tom nemluvili s ostatními, ale ty říkáš, že máme jít za tím člověkem a mluvit s ním. Pane, já se modlím za smělost pro každého kdo tohle neudělal, dej mu sílu, pane. Dej mu milost. Dej mu odvahu, aby mohl jít a mluvit s tím člověkem. A já se modlím za milost pro ten rozhovor. Pane, pomož nám, aby jsme se obklopili lidmi, kteří nás budou pozdvihovat ve víře. Pomož nám, aby jsme se modlili správně, Stejně jako David, aby jsme mohli volat ze vší síly k tobě v očekávání, že ty nám pošleš pomoc. Já se modlím za toho ducha strachu, který nás drží zpátky od toho přijít k tobě, od toho přijít a jednat s tím člověkem. Já mluvím k tomu duchu strachu právě teď. A já lámu jeho moc. Jdi ve jménu Ježíše Krista. Já mluvím spravedlnost, pokoj, radost v duchu svatém. Do života každého jednoho, do slyší tuhle modlitbu. A pane, já ti děkuju za klidný spánek, který nám dáváš. Aby jsme mohli odpočívat, pane. Aby jsme byli silní nejenom duchovně. Aby byla silná naše těla, aby jsme byli silní i psychicky děkuji ti za vítězství, které si pro nás připravil. Že tvoje slovo říká, že přestože že spravedliví procházejí mnoha těžkostmi, ty jej ze všech vysvobozuješ. A my očekáváme tvoje vysvobození. A my ti děkujeme, že znovu jako David budeme královat a že naplníme svůj plán pro svůj život. Pane, chraň nás, aby jsme nebyli jako tvůj národ Izrael, který nevešel do zaslíbené země, který nenaplnil tvoje plány a tvoji vůli, protože si stěžovali, protože brblali a mrmlali, že nedokázali se postavit skutečnosti čelem a jednat s ní. Nedokázali jednat s lidmi, kteří je zraňovali. Nedokázali jednat se situacemi, tak jak ty nám ukazuješ. Pane, dej nám milost, aby jsme byli lidmi víry, aby jsme naplnili tvoje plány. Pane, já se modlím za tuhle církev. Já se modlím za jednotu ducha ve svazku pokoje. My odmítáme toho ducha pomluv ve jménu Ježíše Krista. Pomož nám, aby jsme nebyli ti, kteří rádi poslouchají, když si druzí stěžují na někoho. Ve jménu Ježíše Krista my ničíme tohle dílo nepřítele. Ve jménu Ježíše Krista. Ti děkujeme, pane, že vítězíme nad nepřítelem skrze krev Ježíše Krista. My vzýváme Ježíši tvoj krev. Skrze slova našeho svědectví, pane. My chceme mluvit dobré věci o tobě, pane. My tě chceme chválit a uctívat našimi ústy. Chceme být naplněni Duchem Svatým. A my zvítězíme nad naším nepřítelem tím, že nemilujeme své duše až do smrti. Pane, my ti dáváme na život. My umíráme společně s tebou, Ježíši. Aby jsme znovu byli vzkříšení pro život s tebou. Pro život v moci Ducha Svatého. Díky tobě, pane. Pane, chraň naše ústa. Tvoje slovo říká, že my nejsme schopni. Prosím, Chraň naše ústa. Dej nám milost. A já se modlím, přijď znovu Duchu Svatý. A dělej tu práci, kterou si udělal v životě učedníků. Proměň naše mluvení. Dej, ať naše ústa mluví velké boží věci. Aby lidé mohli poznat tebe a přijít do tvého království. Promiň nás jako církev, aby jsme byli tví světkové v nadpřirozené moci tvého ducha. ve jménu Ježíše Krista. Amen. Sláva Bohu. Bůh je dobrý.